Tady je tolik lidí a všichni zapomněli na čepici. Mám čepici Silné Česko a já, když jsem se připravoval na cestu do Spojených států, tak jsem koukal na různé YouTube videa s prezidentem Trumpem, na jeho meetingy a no a tak jsem zjistil, že vlastně oni tam mají všichni takovéhle čepici. Make America Great Again a já říkám, proč nemít takovéhle čepici? Silné Česko, blíží se evropské volby, no tak by to bylo fajn, kdyby lidi to nosili. Když to potom budou nosit například na sportovní zápasy, tak to bude super, že budeme fandit našim a budou mít tuhle čepici, takže si myslím, že je dobrý nápad. Je to první focení s panem Babišem, hrozně jsme si to užili, byly tady hodně i emoce, protože jsme chtěli i přes ty fotky vydat nějaké poselství našim voličům. V Bruselu, když chcete něco prosadit, tak fakt musíte teda tvrději do toho. A to, co my jsme vlastně tady ukazovali, je, jak by člověk vlastně měl hájit český zájmy v Bruselu. Takže o tom byly ty emoce, že do toho jdeme tvrdě. A my všichni chceme být hrdí a pyšní na naši zemi a teď jdeme do evropských voleb, takže musíme být u toho a to naše hnutí dělá. Bude to takhle, já jsem řekl, že to uděláme takhle, tak to uděláme takhle.